Přátelé, vítám vás v Angáru 19, k Belském rodinném a komunitním centru při pokračování našeho pořadu o životě zajímavých osobností našeho devítkového regionu. Dnes s herečkou, moderátorkou Ester Dobrý den, Ester. Dobrý den. Já se musím přiznat, že jsem velkým obdělovatelem časozběrných snímků. A já si vás vybavuji v dokumentu sestřičky. Jakou vy máte na ní vzpomínku? No a ta vzpomínka je vlastně jednak stará, protože se začalo točit v mých 16 letech a zároveň je i hodně aktuální a nová, protože ta první série, kterou vy asi máte na mysli, tak ta skončila v mých 30 letech, z toho vznikl ten dokument Sestřičky. Nicméně Helena Třeštíková potom pokračovala ještě dál se mnou a se spolužačkou Karolínou a z toho vznikly potom dva dokumenty, jeden Ester, druhý Karolína. A tam vlastně natáčení skončilo asi před rokem a půl a možná to je vlastně už delší dobu, ono to strašně letí. Protože to mělo premiéru, myslím, v lednu. Tady ten seriál, kde mě, nebo ta série, kdy mě Helena teda sledovala vlastně 30 let. A když se porovnáte, protože vy máte úžasnou příležitost se na sebe sama podívat očima před 30 lety, když si ty porovnáte, co vám to dalo, vzalo a jaký jste měl očekávání a naplnili se? Aha, no, já nevím, jestli je to úžasný se jako na sebe podívat v té televizi. Lepší by bylo možná si to tak jako zpracovat měterně, někdy je to malinko masochistický. Ale tak jako ta 16-letá, 17-letá holka jsem samozřejmě byla plná ideálů a, a natěšená do života a tak. A já bych řekla, že mi ty úplně základní ideály nezmizely, že mám pořád hrozně ráda život a řekla bych, že že vlastně žiju život, který bych si třeba ani nevysnila, že, že, že jsem, že mám život krásný, ale zároveň jsem asi neodhadla, je dobře, že jsem netušila v těch 16, že přijdou prostě těžké věci, které přišly, ale ty zároveň asi člověka nějak prohloubí, určitě jsou v životě důležitý, myslím, že nikdo nemá uh, život jako na obláčku. K tomu my se asi ještě dostaneme, vy jste tam byla zdravotní, nebo učila jste se na zdravotní sestříčku, ten od vás postupně zavál někam úplně jinam. Není vám to někdy No, je to asi hezký, he, hezká práce v tom, že je taková opravdu smysluplná a velmi potřebná. Zároveň si už sama sebe nedovedu představit jako sestřičku. Můj muž je doktor, moje sestra je doktorka, druhá moje sestra je sestřička, takže já jsem hodně v kontaktu s tím zdravotním prostředím a lidé, kteří tam pracují, mají můj obdiv. Nicméně, jak sleduju práci sestřiček i třeba přes svoje spolužačky z té zdrávky, tak vidím, že vlastně mají bohužel strašně málo času ty sestřičky na to, co mě na tom nejvíc bavilo. A to bylo povídat si s lidma, sdílet jejich radosti a starosti, mít na ně opravdu čas. Vím, že sestřičky zvlášť, když jsou v nemocnicích, tak čas prostě moc na to povídání nemají. A jsou zavaleny papírováním, to se strašně změnilo od doby, kdy já jsem studovala jejich nedostatek a jsou často úplně vyčerpaný a tak, takže na to bych opravdu asi sílu neměla. Pro vás bylo podstatné mluvit s těma lidma. V tom jste se v životě asi realizovala, jak tak osobně na to koukám a musím říct, že velice úspěšně na vaše povídání s lidma se velmi dobře kouká, který všechny vlastně to jsou pořady. To je sama doma, to je určitě rozhovory a pošta pro tebe. Co máte radši? <laughs> To se takhle nedá říct, protože to každý, každý ten pořád je jiný. A pošta pro tebe se točí jenom a vysílá jenom půl, půl roku z roku. Teď mám zrovna za sebou dva dny natáčení. A já bych asi to povídání s těma lidma měla radši, kdyby se to netočilo v takovém kvantu. Hmm. My za víkend natočíme pět dílů, každý díl má tři příběhy, takže strašně moc příběhů na jednou. Teď jsme měli nějaké předtočené, takže jsme točili za víkend 13 hmm. příběhů. A to je opravdu velká nálož, takže mě to baví i v té poště s těma lidma asi povídat, ale musím přiznat, že na večer, když točíme, tak už jsem úplně vyčerpaná a zahlcená těma lidskýma příběhama. No a sama doma má velikou výhodu, že to je přímý přenos. To mě hrozně baví. Mě baví ten adrenalin přímého přenosu a zároveň to, že to má jasně ohraničený čas. Přijdu v deset ráno do maskérny, od 11 máme zkoušku a od půl jedné do dvou se vysílá. A ta témata, která tam jsou, mě vlastně hrozně baví. Tím, že jsem teda původně zdravotní sestřička a pohybuju se ve zdravotnictví, tak tam je vždycky hlavní zdravotní téma, což je hmm. bezva. To, to, opravdu, na to se vždycky těším. Po téhle stránce je to vlastně hodně pestré a já se a zajímavé osobnosti, herci, umělci a já se vždycky na ty rozhovory dost pečlivě připravuju, takže se furt, si furt doplňuji informace, O lidech, o věcích. Je pravda, že jsem už trošku praštěná, protože cokoliv se kdekoliv řeší, tak já vždycky řeknu, to jsme měli sama doma, počkej. No, takže já už jsem taky trochu vše ználek <laughs> přes sama doma. Pošta pro tebe, to má 571 dílů, co jsem si všiml já už uveřejněno na, na webu České televize. To už to je 1723 rozhovorů s jednotlivými osobami. A začala jste 19. nebo první vydání bylo z 19. května 2005, takže už nějakých 16 let. Je to kus uhum. vašeho života. Um, překvapilo vás někdy něco uvnitř, uvnitř uh, některého toho příběhu, tak moc, že jste to nemohla dostat z hlavy? Vždycky mě tam něco překvapí každé natáčení, protože pravda je, že ty témata a ty vztahy, které se tam řeší, se opakují. Je to velmi často tak, že sourozenec hledá svý sourozence, nebo dítě hledá rodiče, rodič hledá dítě. To jsou takové ty nejzásadnější věci. Ale stejně po každý, jak je ten člověk unikátní, tak k tomu přistupuje jinak a má jiné očekávání a hledá něco jiného. Tím, že já samozřejmě do toho vnáším i nějaké svoje představy a svoje prožitky, třeba některých těch situací, tak mě vlastně třeba překvapí, že ten člověk na to nahlíží úplně jinak, má to prostě jinak, protože jinak prožil ten život, je jinak nastavený. To jsou hluboký příběhy, které se tam občas objeví. Jak vlastně hledáte ty lidi? Mm -hmm. No, úplně na začátku pošty byla najatá detektivní agentura, nějaká soukromá, která měla dohledávat, ale vlastně nebyla extra úspěšná. Takže to pak zůstalo na dvou dramaturginích, který tam máme. To je Renata Řiháková a Martina Bydlová. Ty jsou naprosto úžasné a mají úspěšnost velikou. Ona tím, jak už pošta je opravdu známá, tak pomáhají lidi, když my zjistíme, že ten hledaný je z nějakého města, že pochází, nebo září, že to menší město, tak se to daří líp, protože pomáhají místní pošťačky a, a paní z krámu a tak, tak různě a hodně lidi prostě spolupracují a pak, co nám teda hodně pomáhá, jsou výzvy, kdy já na konci pořadu říkám, koho hledá Pošťák Ondra a zároveň to je i na webovkách, na Facebooku, v časopise, e, takže na to opravdu lidi hodně reagují. Někdy zareagují přímo ti hledaní, někdy je někdo nám zavolá, že vlastně asi někoho takového zná, lidi hodně spolupracují. Ale co je pro mě důležitý, že ty lidi, kteří jsou hledaní, tak můžou odmítnout, že se nikdy nestane, že by ty lidi byli nahnaný do kouta. Takže těžko se to dá porovnat, co radši? Těžko se to dá porovnat, no. Zase je pravda, že v té poště pro tebe se jakoby víc dostanou k těm lidem, má to možná blíž k dalšímu mýmu oboru. Já teď končím a doufám, že úspěšně zakončím pětiletý psychoterapeutický výcvik. Teď jsem ve fázi opravdu úplně před závěrečnýma obhajobama, zkouškama. Tak tam to je takový víc asi niterný, zároveň mám obavu o ty lidi, jestli se jako ne, neotvírají a neodevzdávají moc. No mě vlastně na tom baví asi ta pestrost, takže nedám ani jednomu jako to, tu známku, že, že to je to zábavnější. Vy osobně jste měla nějakou vnitřní motivaci jít studovat tu psychoterapii? Já jsem vlastně, už když jsem byla na zdrávce, tak jsem se rozhodovala mezi damu a psychologií, takže to bylo něco, co mě zajímalo vždycky. A nakonec jsem se na psychologii nehlásila, hlavně proto, že jsem si říkala, že to je obor, který je dobrý dělat, až když člověk má sám něco zažito a odžito. A šla jsem na damu, kam jsem se první, ro první rok nedostala, tak jsem odjela do Anglie jako opera, a druhý už to vyšlo. A ta psychologie vlastně šla stranou, ale zároveň pořád i v té práci, kterou jsem dělala, tím, že jsem se pak, teda 8 let jsem byla doma s dětma, a tak, ale když jsem pak jak zázrakem se dostala k práci moderování, tak to je vlastně nějaký rozhovor. Vlastně mi to v něčem přišlo podobný jako rozhovor s klientem, i když úplně jiný samozřejmě, protože třeba při moderaci pošty já musím to posouvat ten děj, zatímco jako terapeut naopak musím velmi ctít toho klienta, dávat otevřený otázky a někam ho netlačit. Ale vlastně mi to tam pořád někde zůstávalo, pořád mě ten obor velmi zajímal a zároveň jsem si říkala, že není dobrý být taky závislý jenom na jedné práci, že člověk nikdy neví, kde třeba v té televizi skončí, no takže jsem před teď už to je víc než pět let jsem začala se tak jako rozhlížet co by mi přešlo fajn, vybírala jsem směr, který bych chtěla studovat a před pěti lety jsem začala a je to teď vlastně jedna z mých činností že pracuji s klienty, ale mám jich hrozně málo protože mi na to nezbývá kapacita, jednak trošku časová, ale hlavně mentální <hým> ale dost to, co vlastně se učím v tom výcviku, využívám v takových jakoby řečnických kurzí, kurzech, který dělám. Říkám jakoby, protože ty kurzy nejsou zaměřený na to, jak by lidi měli správně vyslovovat. To tam samozřejmě je trošku taky, ale spíše to o tom, jak by se lidi mohli jako užít to, že můžou mluvit a nějak, nějak, se prezentovat a nějak se hýbat před lidmi při té prezentaci. Je to vlastně hodně zaměřený na to, jak pracovat se stresem a strémou. Což je téma, který, který si myslím, že díky tomu studiu psychoterapeutickému, ale díky i vlastně studiu lidí, tím, že na ty rozhovory, jak do sama doma, tak do pošty pro tebe chodí lidi s různou mírou nervozity. A já už mám za ty roky docela ověřeno, co jim třeba pomáhá, jakým já můžu pomoct, tak to vlastně pak nějak uplatňuju v těch kurzech. Vy jste kbelečka. Mm -hmm. Hrdák Ano. A jak dlouho tady bydlíte a co se vám na kbelích líbí? My tady bydlíme necelých 20 let. Teď jste mě úplně zarazili, že to je taková doba, no, protože Cyrilovi byly tři roky no, a Cyrillovi bude v Dubnu, 20, budou v dubnu 23, no, tak necelých 20 let. A já jsem od malinka bydlela na Proseku a ve Kbylích byl můj švagr, manžel mý sestry na vojně. A já jsem vlastně byli vždycky znala jenom z té hlavní silnice, podle těch kasáren, mezi muzeem a kasárnama jsem občas projížděla třeba do Brandýsa. A vůbec jsem vlastně neznala tu, tu tak jako do určité míry schovanou krásnou část Kbel. My jsme chtěli opustit Prosek a hledali jsme s manželem tehdy nějaké bydlení trošku klidnější a tak jsme úplně náhodně narazili na Kbely. Tehdy to byl byt v Činžovním do mě vlastně s nejstarším Cebek k bylí, kdo mě vedle kostela. A tehdy k byli vypadali dost jinak ještě před těma 20 lety, ale naprosto nás dostali prostě nějakým takým jako klidem, který tady je. Eh, tehdy tady ještě bydlelo méně lidí, takže se opravdu skoro všichni znali, což má jakoby svoje někdy nevýhody, ale je to vlastně stejně víc přijde výhodný. Já se tady cítím neskutečně bezpečně, nemám strach o děti. Tak kluci už jsou dospělí, ale Sáře je celých jedenáct. Tak mi prostě to přijde to prostředí tady velmi příznivý, vlídný. Je tady kam vyrazit, na... to se ani nedá říct procházku, to už je skoro výlet, díky tomu, že opravdu máme ten park protažený až, až za ten tunel. To je prostě to je nádhera, tak to mě moc těší. A jak vás přijímají, vy jste mediálně známá osoba, jak vás přijímá to okolí, ty kbeláci, cítíte někdy ty pohledy? Někdy cítím ty pohledy, ale na druhou stranu, jakož jsem tady dlouho, tak si myslím, že se na to lidi zvykli a přestali to řešit, což je pro mě hrozně příjemný. Asi i tím, že tady mám hodně kamarádů ještě z doby, kdy jsem dávno v televizi nebyla, tak to je bezvadný. To jsou takový ty lidi, kteří prostě jsou stálí. Ale i z těch nových, Eh, tak vlastně nějaký třeba počáteční trošku zděšení nebo rozpaky, ono je to vlastně hrozně těžký. Ony někdy je člověk v té své popularitě hrozně sám, protože eh, oni lidi mají někdy i obavu oslovit, aby to nebylo takový, jako že se vnocují. Eh, je to, je to divná věc, být populární, kdybych se to mohla znova rozhodnout, tak už nechci, ale tak prostě nechci si stěžovat, protože tak to je a má to i výhody. Třeba paní na úřadu jsou úžasní, tady jsou úžasný ke všem, jak bylí. To vím, že ano, ale když potřebuji někde něco zařídit, tak mám třeba nějaký protekce a lidi jsou ke mně hodní. Ale um, no, řekla bych vlastně, že to těch beláci už daleko tolik neřeší, že se prostě na to zvykli a že to je fajn. Vy tady máte, jste mluvila o kamarádech, vy tady máte jednu známou kamarádku. Uh, jak se znáte a znali jste se předtím, než jste bydala ve nebo jste se poznali až ve No, Leila je ve díky mně, díky nám. Uh, s Leilou jsme se poznali díky pořadu sama doma. Uh -huh kdy ona vyhrála konkurs a dali nás dohromady. Začali jsme spolu moderovat ten pořad sama doma a stali se z nás jako opravdu nejle největší životní kamarádky. Občas se lidi diví, protože mají pocit, že já jsem děsně vážná, vážná ale Leila je strašně bláznivá, ale já zase nejsem tak vážná ale Leila není zase tak bláznivá, jak třeba na první pohled působíme, takže si opravdu rozumíme moc. Sára s Davidem jsou velcí kamarádi, to je nejstarší syn Leily a i další Leiliny děti milujeme ale jela opravdu se vlastně jsem přestěhovala za náma, protože s náma, s náma tady často trávila čas a k byli se zamilovala a chtěli jsme i bydlet někde u sebe blízko, takže jsem moc ráda, že tady Lejlu máme. Vy máte specifické bydlení, které se stalo až do časopisu. To je pravda. A jde to tím trendem pořád dál, zlepšujete to a nebo už to, co bylo v časopise, je přesně to, co byste si přál? No, já si myslím, že u nás trošku platí takový to, že to, co se neudělá na začátku, tak se pak jako těžko dodělává. Tam je spoustu věcí potřeba dodělat, tak po částech. A celkově vlastně ten dům, my když jsme do něj tehdy šli, tak jsme neměli ani korunu našetřenou. Neměli jsme vlastně vůbec finance na to. Měli jsme už tehdy nějakou hypotéku, kdy jsme spláceli byt, kterým jsme tady bydleli ve bílých. A já jsem ještě dávno nebyla v televizi a fakt jsme vůbec neměli peníze. Já jsem přesvědčila, manžela, přesvědčila manžela že se budeme jenom podívat. A my jsme do toho domu zašli a přišli. A tam bylo tak krásně. To je takový to, jako, že člověk ví, že to je místo, kde chce žít. Říká se tomu genius loci. Ano. No. A ten v tom domě byl. Což nám způsobilo dost velký komplikace, protože jsme najednou teda věděli, že potřebujeme nutně jako sehnat peníze a sehnat hypotéku, ale rozhodně nelitujeme, přestože hypotéku ještě dlouho splácet budeme a, protože i rekonstrukce se navýšila a tak, ale bydlí se v tom domě a byli jich moc hezky. Já to beru jako takový malý závěr. Moc děkuji, že jste přišla. Musím vám držet palce na ty státnice a věřím, že to zvládnete. A ještě jsem chtěl říct, že máte moc hezký účest. No, děkuji. <laughs> tak to byla Ester Janičková a já věřím, že zase se na náš pořád přijdete podívat do budoucna příště.